A posledním soutěžícím 13 není, prej z pověrčivosti, takže 14 má Římský Vojtěch ze Vsetína. To je naše 12 soutěžících a velký potles pro ně. Jak už jsem řekl, prosím vás, nebráníme tomu, abyste své favority pozbuzovali jakýmkoliv způsobem, jenom po nich nic nehažte, slovně a tak dále. Tak teď se tady dovídám, prosím vás, že bylo mě řečeno, že soutěžíci prej už jsou po jídle, takže to zkrátíme, nebude to 10 minut, ale bude to 5 minut. Teď! A už jsme odstartovali. Už vidíte, jak to do sebe ládují, jak to do sebe hážou. Ano, někteří to vzali velice vážně a padá to do nich jak do bezedného hrnce. Ale zatím jsme ještě neslyšeli, kdo kde má jaký tým. Můžete pozbuzovat své favority. Jak jsem říkal, máme tu zastoupenou celou Českou republiku, Neratice, Ucviková, Nový Bor, Halenkov, Setín, prostě Uherský Brod, Bystré u Poličky, Stěk, Nedašov, Nový Hrozenkov, Karvína, Setín. Takže opravdu, jo, pardon, já jsem u pana Videckého, je to Hovězí v Setín, tak. Minutka uběhla, pánové, jeste. Tady dokonce můžete žrať, tak neošťadajte se, ať to do vás padá. Samozřejmě na první tři jsou připraveny nádherné ceny a pozbuzujte své favority. Jak bylo řečeno, soutěž se zkrátila na 5 minut. Takže uvidíme, kolik do toho spořádá. 2 minuty uběhly, takže máte ještě 3 minutky. Takže, vážení a milí, je to nádherné, jak to do nich padá, ogaři, jejich polovičky jim řekli, že doma už nic nedostanu, tak co tady sníte? Takže právě uběhly 3 minutky. Tady, doplnit, všimejte si, doplňujte, pokaži tady i Frantana. Tak kolik ještě? Kolik minutek? Tam vzadu, jak to vypadá? Poslední půl minuta. Nám už je to všecko jedno, šup sem, šup tam, nám už je to fuk.
Aha, ale v soutěžícím není. Tak kolik ještě? 15 vteřinek. Posledních 15 vteřinek. A už je 10. 5. Konec. Odložte, co máte v ruce. Je to velký potlesk. Takže vážení a milí, porota teďka bude počítat, kdo kolik toho spořádal. Bylo to fantastické, opravdu soutěžící nic nepocenili. Měli pitný režim, měli pozbuzování, měli všecko, měli i dokonce dobré počasí. Takže vyšlo vám všecko, co jste si přáli. Takže páni poroci, počítejte, zapisujte, nikomu nic neříkejte, jen mně. Děvčata poraničí, ty milujou, až to prčí. Děvčata poraničí, ty milujou, až to prčí. Jedna ze předu, druhá ze zadu, třetí vrok a dobrou nás. Takže vážení, aby jsme měli dokumentaci, srazte se nějak tak do sebe, uděláme fotečku všech soutěžících. Opravdu letos to bylo na vysoké úrovni. Takže dajte se tak nějak dohromady vysoci dozadu, menší dopředu, ať se udělají fotky, ať je to v novinách, ať je to v Nedělním blesku, ať je to v našem Jalovci. Takže vážení, bylo to opravdu vynikající. Za chvilku se dovíte, a to jsou naši účinkující, jich 12. Od Kunráti Cucvíkova z Nového Boru až po Nový Hrozenkov, Karvinou a tak dále. Všecko se dovíte. Vážení a milí, děkujeme, že jste se zúčastnili dnešní letošní soutěže. No a dojdeme na vyhlašování. Takže prosím vás, všem, kteří se neumístili na prvních třech místech, děkujeme, ale počkejte tady, protože budeme vyhlašovat tři nejlepší, ale ještě předtím, než je vyhlásíme, na bramborovém místě, na bramborové medaili se umístila jediná žena, která spořádala 11 jitrnic. Hlavní organizátorka dnešní akce říká, že pro ní potom získá, donese jí cenu. Já jenom proto, aby nám neutekla, aby spaní, takže dostane cenu útěchy za bramborovou medaili. A už tu máme třetí místo. Velké překvapení. Šťastný František. Pardon. Ano, šťastný František, 12 kusů, 12 jitrnic, třetí místo. Na druhém místě se umístil Miroslav Kovalech, Krunatice Ucvíkova od Nového Baru. 13 kousků. A na prvním místě Němec Jaroslav Bystré u Poličky. 14 kusů. 14 kusů. Gratulujeme.
Ještě jednou vítězům, ale i všem účastníkům gratulujeme a chce to velký potlesk. Jak to padá, tak to padá. Vážení a milí, děkujeme za vaši účast a věřím, že příští rok opět v takovém počtu se tady zúčastníte. No a vám, divákům, přeji po celý zbytek dnešního dne co nejpěknější den tady v Hovězí na tradičním kateřinském jarmarku. Užijte si to, je tady toho dost k vidění, k nakupování, ke konzumování, takže ať se vám to vydaří. Ještě jednou děkuju všem soutěžícím, všem vítězům i těm poraženým a příští rok, když se dožijeme, tak se tady sejdeme znovu.